Já vás zdravím. Já bych vás tímto ráda pozvala na první webinář Síly mysli ze série webinářů Síla fascinující lidské bytosti. Na prvním webináři jsme zahájili vzestup z nízkých energií, bezmoci a beznaděje, které se nás občas zmocňují po některých zážitcích a zkušenostech. A taky, když se ocitáme v období změn, konkrétně v temném údolí, nevím, co bude, jak to bude. Na webináři procházíme 4 fázemi, kterými procházíme pokaždé, když se v našich životech dějí změny. Ať už ty, které si přejeme, nebo ty, do kterých nás tlačí život sám. Zvědomili jsme si síly, které nám nejenom na této cestě komplikují život, a posílili jsme 3 síly, které vás snáze a rychleji dovedou do pole nekonečných možností, řešení a cest. Také jsme se dotkli tak hlubokých témat, jako zda můžeme zasahovat do dějů a procesů, které se nám v životech dějí, anebo se máme jen naučit přijímat vše, co přichází, a odevzdávat svou vlastní vůli. Za mě je potřeba dostat obojí do rovnováhy. Ale jak přesně to udělat, i to zjistíte na webináři. Během hodinky, po kterou webinář trvá, jsme se dotkli spousty hlubokých a nevědomých přesvědčení, které nám nedovolují vzít život plně do svých rukou a začít dělat případné změny, pokud si to žádají. Takže pokud cítíš, že jsou změny ve vzduchu, pokud bys ráda něco změnila ve svém životě, pak tě tento webinář podpoří ve změnách, vytáhne tě z nízkých energií, pokud do nich zrovna spadneš, ukáže ti, na co si máš dát pozor, a dá ti do ruky mapu, která tě provede 4 fázemi, provázející tvé změny. Plus získáš energetickou mapu, která tě snáze udrží ve vyšších energiích, ve kterých se nejenom krásně žije, ale i snáze tvoří vše nové. Pojď zaktivovat síly své mysli a zjistit, na co si dát pozor, abys to se svou silou naopak nepřepískal, protože síly uvnitř tebe stále tvoří, ať už si to uvědomuješ či ne. Webinář je možno zdarma shlédnout ještě do dnešní půlnoci, tedy do páteční půlnoci. Od zítřka ho najdete na mých webových stránkách za laskavou cenu. Tímto se s vámi loučím a přeji pohodový průlet tímto silným, fascinujícím obdobím měsíce srpna, který prověřuje nejenom naši sílu, ale i směr, záměr, a to zda jsme v souladu s plánem naší duše a skutečně žijeme to, co si přejeme, protože to je jedno a to samé. Přeji ti krásné a pohodové dny, vzácná duše.